Dneska je velice speciální den, a to proto, že jsme se dočkali finálního traileru na Star Wars Rise of the Skywalker. Trailer jsem už párkrát viděl, tak bych byl velice rád, kdybychom si ho spolu záběr po záběru rozebrali. Než začneme, pokud kanál neodebíráte, určitě nezapomeňte kliknout na tlačítko odběr pro další skvělá videa. Trailer nám začíná na této zalesněné planetě. Buď se bude jednat o Endor, na který se samozřejmě během filmu vrátíme, nebo na novou zalesněnou planetu z džunglí, na které by měl pravděpodobně sídlit odboj. Já si osobně sázím na druhou variantu. Jelikož můžeme vidět, jak Rey zahazuje tréninkovou helmu, kterou můžeme znát z epizody 4. Chvíli na to odráží střelu z blástru, která podle mě bude i z tréninkového droida. Možná je to od vojáku na Endoru, ale já bych řekl, že spíš ne. Potom běží lesem a přeskakuje propast. Takže buď je to součást jeho tréninku, nebo někam rychle pospíchá právě z tréninku. Aspoň takhle to na mě osobně působí. Následuje přechod, kde Rey leze uvnitř nějakého vraku. Nejpravděpodobněji se bude jednat o druhou hvězdu smrti, nebo některého ze Star Destroyerů ztracené flotily. Dále tu máme členy odboje, jak stojí někde v hangáru. V dáli vidíme Poe Dameron, jak pravděpodobně mluví k členům odboje. Doufám tedy, že je z něj stále velitel odboje, nebo bude z něj velitel odboje. A vedle něj je samotný Lando Calrissian. Oba dva stojí pod nějakou velkou lodí. Dále můžeme vidět Rose. Nehodlám zabředávat do toho, jestli je to dobře nebo špatně. Každopádně to vypadá, že vzadu stojí postava vojáka odboje, která je hraná Dominikem Monaghanem, kterého můžete znát třeba z Pána prstenů jako Smíška, nebo ze seriálu Ztracení, kde už dříve spolupracoval s J.J. Abramsem. A podle mě je fajn, že takhle Abrams nabral staré známé do filmu. Na dalším záběru je trio Finn, Poe a Chewbacca. Pozadí pravděpodobně nová stíhačka Poea Dameron. Dále vidíme stát Rey na vracích ve vodě na Endoru, který je tvořen z 8% vody a stojí tam proti Kylovi, kde se utkají. Kylo říká, že ji zná, takže jsem zvědav, jestli nakonec spojí síly, jak už to bylo naznačováno v epizodě 8, a jestli vznikne něco nového mezi Sithy a Jedi, nebo jestli se aspoň jeden z nich přidá na druhou stranu síly. Všechny záběry zatím vypadají opravdu nádherně. Na opravdu skvělý kinematografický zážitek. Zvláště záběry ve vodě a okolo vraku Hvězdy smrti se mi strašně líbí. Dále jsou tu TIE Fightery nalétávající na jakýsi obydlený ledový asteroid. Trošku mi připomíná Asgard z MCU. Co vám? Vám taky? Hned potom následuje nový Palpatinův trůn, který má ostny. Podle mě vypadá docela hustě a blesky v pozadí tomu jen napomáhají. Díky bleskům se dá hádat, že to bude na stejné planetě jako Staronová ztracená flotila. Tomu naznačuje, že i hned v dalším záběru se spoza povrchu planety vyhrabává Star Destroyer na planetě, kde padají blesky. Vypadá to skvěle. Na tomhle záběru máme zase Millennium Falcon a novou velkou flotilu odboje, kde v pozadí je hromada všelijakých lodí. Podobně jako v Nové naději tu máme posádku našich tří hlavních hrdinů a Chewbacky v kokpitu, Millennia Falcon. Ze všech trailerů a materiálů to vypadá, že se konečně dočkáme mnohem víc této trojky pohromadě a věřím, že mezi sebou budou mít skvělou chemii. Hned potom je tu samozřejmě souboj Rey a Kyla. Celý záběr je opravdu nádherný. Tady se nám na chvilku mihne záběr výbuchu a na levé straně můžeme vidět aspoň tak trošku lehce Star Destroyer. Zajímalo by mě, co ničí. Další záběr z Endoru, kdy se Rey v nějaké vodní stíhačce vznáší a snaží se dostat k troskám druhé hvězdy smrti. Docela by mě zajímalo, jestli je tento záběr před nebo po střetnutí s Kylo Renem. Protože pokud po střetnutí, mohli bychom se dočkat třeba nějakého zajímavého závodu mezi Rey a Kylem, kdo se první dostane k troskám, nebo něco podobného. To by bylo podle mě dost super a cool. Dále tu máme novou postavičku, tohoto maličkého mechanika, který dělá jakousi údržbu C-3PO. Pravděpodobně mu bude vymazávat paměť. Ano, pokud to nevíte, C-3PO by měl ztratit paměť v tomto díle, aby mohl přečíst znaky na dýce, která je přímo spojená s Palpatinem. Úplně mi nedává smysl, že by mu smazání paměti mělo umožnit něco přečíst, ale třeba mu tam nahrávají nějaký program nebo rozšíření, které vyžaduje reboot C-3PO jako takového, což by mohlo znamenat právě tu ztrátu paměti. Teďka je tu zase naše hlavní trio, jak infiltruje loď prvního řádu. Pravděpodobně Kylo Renovu loď. Dále tu jsme na pouštní planetě, kde naši hrdinové jedou na podobném vznášedlu, jako bylo v epizodě 4, a jsou sledováni Jump Troopery.
Samozřejmě je tu záběr na Landa a Chewbacku v Millennium Falcon. Dále I-Wing útočící na Star Destroyer prvního řádu nebo ztracené flotily. I-Wing by měl podle všeho patřit nové postavě námezní lovkyně Zaře Bliss. Na dalším záběru máme členy odboje, jak jedou na těchto něco jako koních. Pravděpodobně běží po jednom ze Star Destroyerů nebo u přístavu někde poblíž těch Star Destroyerů, ale vypadá to opravdu epicky. Rey a Kylo stojí proti sobě ve staré Palpatinově trůní místnosti, kde se utkal Luke s Vaderem. Můžeme vidět ikonické okno nebo samotný trůn v pozadí. Hned na to Finn utíká na pravděpodobně stejném vraku, jako bojuje Kylo s Rey a křičí na Rey. Potom je tu tento velice zajímavý záběr, kde to vypadá, že Rey a Kylo společně ničí podstavec, na kterém leží helma Dartha Vadera. Asi pravděpodobně na té stejné lodi, kterou infiltroval Rey, Finn a Poe. Další záběr koníků a odboje během bitvy se ztracenou flotilou. Tady některé lodi vystupují i z vody a bitva, která se děje okolo, vypadá strašně, ale strašně moc epicky a už se na to moc těším. Potom tu máme Rey, jak stojí naproti Palpatinovi. Ten vypadá, že je připojen k nějakému přístroji, který ho možná udržuje na životě, možná ne. To se uvidí. Nakonec tu máme Rey se světelným mečem, jak kouká na něco. Luke na to řekne, síla tě provází, ale já řekne, navždycky. Což možná vidí Rey, Force Ghosty právě Luka a Leji. To je všechno lidi. Ještě bych nakonec rád nějak shrnul svůj názor a pohled na tento trailer. Ten podle mě vypadá opravdu skvěle. Minimálně po té kinematografické stránce je to spousta nádherných záběrů se skvělou kompozicí barev a všeho. To, že to Abrams umí, nám dokázal už s epizodou 7. Celkově na mě trailer působí opravdu epicky, určitě i díky hudbě, která je skvělá jako vždy. Hodně otázek vztyčil tento trailer. Každopádně to vypadá, že tu bude společný nepřítel, jak pro Rey a odboj, tak pro Kyla a první řád. A to Palpatine a jeho ztracená imperiální flotila. Možná se nakonec spojí proti Palpatinovi, nebo bude Kylo s Palpatinem, těžko říct. Původně jsem nebyl moc velký fanda toho, že se vrací Palpatine, ale ve výsledku to dává perfektní smysl. Za prvé, Kylo na konci epizody 8 na mě nepůsobil jako ideální záporák na zakončení této trilogie. Úplně jsem neměl pocit, že by mi připadal dál jako nějaká velká hrozba. A J.J. Abrams se krásně vyjádřil, že celá tahle devítidílná sága začíná s Palpatinem jako záporákem a měla by tak pravděpodobně i skončit. Což podle mě taky dává celkem smysl. Jde vidět, že Disney a Abrams vyslyšeli fanoušky a dočkáme se spousty skvělé Star Wars akce a více světelných mečů a soubojů s nimi. Po čemž fanoušci hodně, ale hodně toužili, včetně mě. Začínám mít pocit, že část filmu na Endoru a okolo druhé hvězdy smrti se bude odehrávat zhruba v polovině filmu, nebo přesněji na konci druhého aktu. Kam se naši hrdinové dostanou a zjistí, že Palpatine žije a má něco za lubem. Dost možná tam Kylo s Rey spojí síly, ale tím už si nejsem tak jistý. Každopádně finální bitva bude na 90% tam, kde se vynořuje ztracená flotila Impéria z povrchu zemského. Opravdu začíná mít důvěru v Rise of the Skywalker a celkem věřím, že ve výsledku se tahle nová trilogie podaří. Jediný, co mi tak trošku chybělo v traileru, byli rytíři z Renu. Ale doufejme, že se jich ve filmu dočkáme trochu víc. Jde vidět, že J.J. Abrams odvedl kus skvělé práce. Všechno to vypadá tak skvěle a epicky a opravdu se máme na co těšit. A pěkně to do sebe začíná zapadat. Určitě mi napište, jak na vás zapůsobil nový trailer, co si o tom všem myslíte, nebo jak si představujete, kam se bude ubírat příběh 9. epizody. Já vám strašně moc děkuju za sledování. Doufám, že jste si video užili aspoň taky jako já jsem si užil jeho dělání. Budu moc rád, když pod videem zanecháte like. Zároveň opravdu nezapomeňte kanál odebírat, ať vám žádné nové video neuteče. Sledujte mě na Instagramu, kde jsem určitě nejaktivnější ze všech sociálních sítí. Ještě jednou moc díky za sledování a vidíme se u příštího videa. Mějte se.